Další prosincový den je za námi a další adventní kalendář je zase před námi. Tentokrát ze Žilevského na ústřední dílny dopravního podniku. Tato trať je dlouhá více jak 4 km a nachází se na ní Vinohradská nemocnice, Rádio Svobodná Evropa, Krematorium Strašnice, Vozovna Strašnice, tramvajová smyčka Černokostelecká a depo Hostivař. Pojďme rovnou na začátek na zastávku Žilevského. Zde jezdí 15 linek, z toho 13 denních a 2 noční. Více se však budeme věnovat linkám 5, 13 a 7. A právě linka 5 končí až na ústředních dílnách dopravního podniku. Zbytek linek se buď odpoje u vozovny Strašnice, nebo končí na smyčce Černokostelecká. Pojďme se odsud od zastávky Vinice podívat na část trati mezi Vinicí a Černokosteleckou. Stavba této trati započala roku 1936 a byla zprovozněna v roce 1937. Poslední rekonstrukce zde pak proběhla v letech 2001 a 2002. A zde na Černokostelecké končí linky 7 a 13. Trať Černokostelecká ústřední dílny vznikla nedostačující kapacitou tramvajových dílen v Rustonce. První plány na vybudování nových dílen vznikly za druhé světové války, ale trať se provozu dočkala až v roce 1967. Celý tento úsek je ve vlastním tělese uprostřed ulice Černokostelecké. Nachází se na něm 5 zastávek a je zhruba 1,7 km dlouhý. V celém úseku tratě je v denním provozu vedena pouze linka 5, kterou v nočním provozu vystřídá linka 95. No to ale podotknout, že zde můžeme potkat i jiné linky, které zatahují do vozovny. A na ústředních dílnách dopravního podniku dnes naše putování skončíme. Vánoce už klepou na dveře a na dveře klepe i zítřejší adventní kalendář.